Ale hoši videj, on je skokal. Ukaž palec, bude to dobré? Super, připravený? Kájo, máš hodně diváků, tak dělej. A říkám si, že můžeš nahoru. Nahoru, jo? Kájo, a pak skoč. Přestaň. Kájo, podívej se na mě. No, víš, ty nemůžeš heret. Můžeš, super. A pomalu, Jeďo, jistí. Běž, Kájo, neboj. Tak co? Běž nahoru! Nahoru běž! Vytáhni toho nahoru. Ještě. Nahoru kousek. Běž, Kájo. Když to stojíme 2 hodiny, tak mi chceš nahoru. On se dívá. Tady běž, Ještě běž. Kájo. Tak ho nechte. On má strach. Ale je dobrý, že jde dolů. On je posílal, aby nevylezal. Ale on jde nahoru a dolů. Pojď dolů už. Běž nahoru, běž. Díkej. Až nahoru. Překaž to, běž nahoru. No běž. On se bojí, tam je ten zlom žebříku, že? Tam je zlom, že všichni se nepřekonal. Hlavně tady zabírali sázky, já vylezu až nahoru. No pojď dolů, pak jí to řekneš. Pojď dolů. Pojď sem. Pojď už dolů, Karlosi. Pojď sem, dělej. Pojď, tady je fronta. Dej si jednu šanci, tu si promarnil. To je jak ve sportce, kamaráde. Můj ne, od toho. Ale to co?